Samozřejmě, co tady máme, jsou hrníčky. Kamil tady už poznamenal, že jich je nějak málo, že jo? Od minulého dílu hodně ubylo, že jsem viděl, jak jste to překračovali. Já sleduju tiki-taku samozřejmě. Super. A čím to je? Čím si to vysvětluješ? Nevím, těžko to jako říct. Upadá třeba ten zájem, nebo tak už každý poslal možná. Propady ve všem, v jakýkoliv činnosti. Že? O to víc tedy zdravíme a děkujeme tým FKSK Bosonohy, SK Kladno, teď jsem si vzpomněl, mluvím o Kladnu, že Jarda Jágr, 50, všechno nejlepší, zítra, že jo? A KSNP Sedlec, a pozor, to možná nevíte, to je ta Sedlec. Je to část Karlových Varů. Zdravíme do Sedlece, do té Sedlece. A Petře, holky ze Sedlece ti poslali, protože je ten Valentín, dvě krabice chlebíčků. Chceš pomoct? Ne, dobrý, já to unesu. Takhle, ono to... Chvilku to leželo vzadu v šatně. To někdo nakousel už. No, byly plný ještě před 5 minutama. Tak děkuju. Co se těším teda, jak to sežeru. To je k Valentínu. A zdravím holky... Do Sedlece. Ano. Tomáš na cestu zpátky do Brna. Budu asi dneska hodnej a rozdáme tady divákům. Máme tady Aleše, já si toho moc vážím. Ve srovnání s chlebíčkama máme tady Aleše. Ano, ano. Co ty a chlebíčky mimochodem? Já chlebíčky miluju. Jo? Mm. Takže možná jsi autorem toho, té poloprázdné krabice, že už... Ne, já jsem jako samozřejmě před vysíláním jsem si žádný chlebíček nevzal, ale plánuju po, tak uvidíme, jestli něco zbyde. Zbyde určitě, já se rád rozdělím. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.